Barčo, děkujeme za aktuální info a teď už tady vítáme naše další dnešní hosty. Je to Ester Geislerová a Honza Vojtko. Krásné ráno oběma. Krásné ráno. Krásné. Přátelé, vy jste přinesli nový podcast. Dotaz hned na úvod. Jo. Není ten podcastový trh už moc plný? Ne. Ne. No, my jsme právě se snažili přijít s něčím samozřejmě trošku se odlišujícím, takže kromě toho, že se bavíme s hosty ze světa terapeutického, tak taky ze světa uměleckého. Ze světa uměleckého a bavíme se s nima i o jejich, nejenom o tom, o jejich profesi a o tom, co dělají, čemu se věnují, ale i o jejich vztazích zároveň, ale i o tom, jaký mají vztah k sociálním sítím. Což mám dojem, že všechno tohle stojí dohromady ještě, tahle ta kombinace, tenhle ten koktejl jsem ještě nikde neviděla. A ještě jde o to, že my se snažíme, aby to bylo odborný, aby posluchači dostali spoustu informací, ale zároveň, aby to byl takový jako příjemný potlach. A je to tedy tak, že vlastně jste průvodci v tom podcastu a vždycky budete mít nějakého hosta a společně řešíte a debatujete nad nějakým tématem. Jo, my to máme tak. Jo. Že já vlastně přivádím hosty ze svého světa, to, co říkala Ester, a představuju jí Ester. Říkám, hele, Eťo, já si myslím, že tohle a tohle člověka bys prostě měla potkat, protože, nebo poznat, protože dělá tohle. A je to pro mě extrémně zajímavý. A teď jsme tam měli Ivu Poláčkovou Šulcovou prostě z Akademie věd, z psychologické laboratoře, Daniela Pražáka jsme tam měli a budeme tam mít spoustu, můžeme pozvat Danu Drábovou a tak dále, která nám nedala košem ve svém nabitém programu. A Ester vždycky představuje lidi, který přináší ona. Hele Honzo, mě by se líbilo, abys poznal tohle a tohle člověka. A na konci, to jsme neřekli, no. Na konci máme tu specialitu. Máme specialitu, je to takový box SMS-ka a to je, že vezmeme vlastně nějakou zprávu z terapie sdílením a vlastně předložíme ji tomu našemu hostovi a on ji nějakým způsobem okomentuje, jak on to vidí. Mm-hmm. Protože každý ty SMSky čteme jinak. Každý jinak vnímá ten kontext a pro nás je zajímavý, mm-hmm, jak se na to dívá on a pak to ještě nějak rozebereme. Ale je nám jasný, že těch podcastů je hodně, no. No ne, ale tyjo, to je tak krásná odpověď na tu moji otázku, jak vlastně jste se nad tím snažili přemýšlet jinak. Ještě mi napadlo, když tam vlastně zvete ty různé hosty a otevíráte s nima téma vztahu. Mně přijde, že to je přeci jako velmi soukromá věc a ne pro každého, vlastně ne každý chce tady to otevírat veřejně. Jak to řešíte? My to děláme velmi bezpečně, my těm lidem říkáme, co se bude dít, rozhodně to na ně nepálíme a bezpečně je to v tom, že oni můžou říct, co chtějí, my je nikam netlačíme, já nedávám žádný terapeutický otázky, že by z nich jako tahal nějaký rozumy. Pokud mi teda nedají ten prostor, to já se zase trošku jako ne, dokážu ale... necpat. Jo, ale to je právě fajn, že myslím, že nám se daří jako vytvořit takový příjemný, bezpečný prostor a vlastně bavit se o vztazích normálně, tak aby to nebylo žádný tabu, protože všichni je máme, všichni je řešíme a není to tak, že bychom z nich tahali nějaký jako bulvární věci, ale spíš jak to vůbec s těma vztahama mají. My se nebavíme jenom o intimních vztazích. Prostě my se bavíme o jakýkoliv formě vztahovosti, vztahy na pracovišti, kolegiální, kamarádský, s rodinou. Tak vůbec prostě otvíráme a chceme rozšiřovat ten obzor, nejenom, že tady jako, že se bavíme o mým drahým, o mojí drahý a tak dále, ale bavíme se prostě o lidech, co se děje v práci, co se děje jako s kamarádama, jak ten svět vypadá. A je zajímavý, že vlastně, nebo my si myslíme, že to je zajímavý, že se nedíváme na ty vztahy jenom z nějakého mikrohlediska, jako co se děje doma, ale i makro. Že se bavíme s těma lidma velmi často zabřednem, jak je to světově, co se děje ve světě, jak to mají někde za hranicema u sousedů. A mně to přijde strašně zajímavý. To byl vlastně hlavní důvod, proč jsme ten podcast udělali. My se prostě potkáváme díky naší profesi s neuvěřitelnýma lidma. A přišlo nám strašně líto, že spoustu z nich prostě lidi nemají šanci vidět, že nedostávají ten mediální prostor takový, jaký by si zasloužili, aspoň podle nás dvou. A fakt tam chceme cpát a vytahovat lidi z různých prostě profesí. Jernu Konívkovou, což je prostě ředitelka základní umělecké školy, která dělá neuvěřitelný festivaly, pracuje s lidma, dělá dramaťák. A nám přijde hrozně líto, že prostě, že ta ženská tady není pečená, vařená. Třeba.
A je pravda, že třeba vidět a slyšet Danielu Drábovou, jak komentuje terapii s dílením a nějaké zprávy, to jen tak nikdy neuvidíme. Jako to chceš. To rozhodně. Už jsme měli natáčet, máme přislíbeno další, protože ona musela pracovně, což bude zajímavý, pracovně někam prostě pryč, ale chystáme se s ní. A je to přesně o tom, říká Honzo, víte, koho si zvete? Říká, víme, pojďte. No a v jaké jste tedy fázi? Vy už máte natočené nějaké pilotní díly a teprve to budete sázet ven? Nebo jak teďka to bude? Vlastně v tuhletu chvíli už jsou venku 3 díly na forendors.cz a vlastně 3x měsíčně budeme vydávat. Na Spotify jsou nějaké bezplatné ukázky, na kterých si můžete posleknout. Venku je Iva Poláčková-Šolcová, přední vědkyně na poli psychologie, která se jmenuje Emocím, Filip Titlbach, novinář a spisovatel, a Daniel Pražák, vlastně učitel. Prozradíme, kdo čeká. Desetiletí. No a teďka vlastně další díl bude Katka Beránková, úžasná, zajímavá ženská podnikatelka, strašně charismatická, a potom Míra Romaniv, stylista. Mm-hmm. A naším dalším hostem pak bude Šárka Homfry, odborářka a právnička a spoustu a genderistka, úplně skvělá ženská. Spoustu dalších zajímavých lidí, je to velký mix. Některý lidi jsme třeba neznali a chtěli je poznat, některý lidi jsem chtěla, aby Honza poznal. A vlastně třeba, když jsou to ty umělci, tak třeba jak oni přistupují k tomu, jak oni zpracovávají emoce, což může být prostě zase zajímavý pro Honzu v jeho práci, jak se dá pracovat s emocema dál, jako pokud třeba ty lidi nechodí na terapie. Prostě, hele, ty máme neužitelnou práci, jako to je taková paráda. Prostě my jsme šťastní, že děláme něco, co nás hrozně baví, a chtěli jsme o tom dát vědět, že zveme ku poslechu. To je skvělá věc. Honzo, mě ještě napadá, vlastně. A když tak mě opravte, ale mám pocit, že vlastně co se týká vztahu, tak člověk hodně vychází z toho, v čem vyrostl, a z těch svých zkušeností. Když si představím, že najednou je z mnoha různých odvětví a prostě jako z životních zážitků ty názory, když tam také se sbíráte, že u toho můžu mít jako takový aha momenty, že vlastně jako tyjo, to vlastně může být jinak, než jak já si myslím, že všichni vnímají vztahy, protože všichni žijeme, že v té své bublině, a myslíme si, že všichni to vnímají jako podobně, a vůbec to tak nemusí být, ne? My jsme neprozradili, že byl u té dramaturgie, že jo? Takhle, bingo! To je přesně o tom. To je ta point. Víte co, jakože o těch aha momentech, o tom, abychom mohli přinést lidem právě nějaké zjištění, něco nového, nějaký nový úhel pohledu, tak proto jsme si řekli, že i my vstoupíme do podcastových vod, kde je mnoho štik. Jo? My to opravdu jako víme, ale nám přišlo hrozně líto, jinak to řeknu, protože díky těm našim přednáškám, který se star děláme, díky té práci, kterou děláme, díky vůbec tomu projektu terapie sdílení, tak my právě máme tyhle ty zkušenosti, že nám lidi říkají po těch přednáškách, tam jsou fronty lidí, kteří nám říkají, Honzo, Ester, tohle, to, co jste říkali, to, co jste nám ukázali, to mě vůbec nenapadlo, že to je takhle a že se nám něco poskládává, a nám ten podcast prostě přišel už jenom fakt taková jako třešnička na dortu, přinést těm lidem přesně to, co jste říkal o lení těch vztazích nebo vztahu, něco dalšího, něco nového, něco, co by mohli si vlastně uchopit a hned použít pro ten svůj život. Jo, aby nemuseli chodit na nějaký terapie, číst mnoho knížek, ale aby jim tam přesně něco takhle jako zabliklo, někde ráno v autě, řekli si, to je přesně ono, tohle jsem potřeboval vědět, my jsme taková prostě horoskopy na ráno. Ale horoskopy nefungují. No nefungují, to tam říkáme, ale to prázdné místo musí zaplnit. No jo, ale zároveň, když máš aha moment, tak sám říkáš, že aha moment nestačí, ne. Že to je jenom spouštěč, na kterým člověk pak musí jakoby pracovat, takže my jsme takový. Spouštěči. Spouštěči. Jak by se řeklo v české, kotlí bychom triggers. A podcast už jste tedy spustili. Už to začalo. Je to tak, že opravdu ty vztahy jsou nevyčerpatelné téma, že stále vás může něco překvapit, protože ty práce, kterou jste spolu dali dohromady, a těch přednášek a všeho je tolik, že by si člověk mohl myslet, jestli stále budete mít o čem. No, Ježíš, tak já jsem ti říkal, co si píšte. To je takovej bordel teď, pardon. V této době, že jo, že ty lidi řeší od rána do večera vztahy. My jsme sociální bytosti, my prostě vztahy potřebujeme. Jakýkoliv právě rodiče, jako od rodiny začínají, kamarádský, kolegiální, a pak samozřejmě nějaký blízký, intimní. Vy máte tady pracovní. Jasně, tady je tolik vztahů, tady se děje tolik vztahovosti na tohle place. Honzo, kdybyste pak tady zůstal na terapii, jo, ještě promluvíme. Já říkal, tak helejte. Ale ještě to zajímavé. Můžeme zrušit všechny hosty, tam někdo čeká, tak. Ano, ale ještě je to zajímavé právě v tom, co přinesou ti hosti naši, jakože nejenom, že to vztahy jsou nevyčerpatelné, ale ještě v souvislosti s tím, čemu oni se věnují. A s těma jejich zkušenostma, protože to je to parádní.
říct a ptát se lidí, kteří mají nějakou extrémně super kariéru a ptát se jich, jak, co vám k ní pomohlo, jak tam právě vztahy zafungovaly. A teď vytahovat ty střípky a poslouchat jejich zkušenosti, to je opravdu studnice neužitelných moudér a vlastně a to je to, co jste říkal, ukázat to těm lidem, že nejenom, že tam jsou nějaký odborné věci, kterými tam povídáme, ale přes ty zkušenosti, přes ty různý názory a náhledy, tak to je paráda. A pak zjistit, co všechno máme společného. Všichni. A my vás už budeme se zastavit, jo, ale vidíme, že vy byste povídali. Ne. Terapie s dílením podcast, tam takovýhle hovorů a povídání je teda mnohem, mnohem víc. Tak těšíme se na další díly a těšíme se taky, že já si to konečně teda poslechnu. Děkujeme za pozvání, děkujeme, mějte se krásně a mějte vztahy. Nebojte se sdílet. Děkujeme.